Bohužel vyjde to po... Budu mít strašně moc zajebanou paměť. Ty pičo. Protože to budu vydávat po kouskách. Já nemám stříhací program. Teď táta startuje Terakana a budeme driftit na nový rok. Je to třeba zítra, protože dneska se mi to vydávat fakt nechce. Budu mít podcastka. Reklama, koráče. Jako edice na Moona se nedělají zrovna lehko. Stojíme na místě, aspoň do dalšího roka, litr odběratelů. Já prostě chci mít 1000 odběratelů. Až budeme mít 1000, tak chci 2000. Postupy každého. Tady máme Terakana, který se chystá. Tady máme další ohňostroj na nový rok. Je to zítra nebo pozítří. Bude to 2. nebo 3. tohle video jde, nevím, fakt dneska jsem to už nechci dělat. Ty pičo! Já jsem tady hodila dušku. Tady říkám, tady to nedokončím, jak tady. Bude mě břicho jenom chlastá. A než je chlastám chlast, jo, je to jenom víc šampanský. Já nepiju vína, nejsem alkoholik. Tohle bude vhodné pro děti. Fakt nejlíp vhodné. Tohle bude fakt nejvíc vhodné pro děti. Jej, jdeme jezdit. Táta jde pro fandom, nebo to bude fandom Kovařík. No, František Kovařík, můžete se kouknout na něj, jak jezdí. Adresu vám fakt nebudu říkat, se řeknu vesnici, to je Volárna. Jak vám nic neřeknu, protože jsem najít banda děcek. Znáte Měchovickou, Kolín? Doufám, že jo, jestli ne. Ty pičo, ta světlice volá. Prostě. No, Měchovická, 5. ze Š. Je moje. Tam je světlo, tam je barák, tam je táta, tady šlo pro bratra. Už to nikdy nestřílí. Já chci, aby to tady střílelo. Ale jak vidím, tak tam je totál. Tak já to nechci přibližnout, protože mám takové čočky v prdeli. Ulala. Už jdem? Jo. A... Ok. On přesto nevidí. Fanda majíte, můj bratr majíte si Fanda, jo? On tam nevidí, jak je to zamražený. On nevidí, jak je to zamražený, že jo? Takže tady stál, dá se říct, 2 dny. Tady stál bez toho, aby jsme ho nastartovali. Samozřejmě baterku vypojujeme, jo? Pro nějaký expert, pro Terakany, pro auta, různý takovýhle. Nebojte, vypojujeme baterku. Jestli to je špatný jako na zemi. Sorry, já nejsem expert. Můj táta je automechanik. Já si to tady neřídím, je to táta, jo? Fanda jde teď jezdit. Jak přesto neviděl? Je to zamrzlý celý? Je to zamrzlý? Sám rozjíždí. Pán. Už to vypadá totálně staře. Ty vole. Je to vidět na nový rok. No, musím tady driftit. Ještě kdybychom na kapotě měli ty ohňostroje. Ty vole, teď se musí rozhořet. Táto, kdybychom měli na té kapotě ohňostroj a stříkalo by to. To by byla prdel. Rozehřívej to auto a ne tady drifti. Dobře se přetáčí. Je mu 8, bude mu za 2 měsíce 9, jo?
Kdybyste se ptali, proč řídí, kolik mu je a kde se naučil řídit. Řídí, je mu 8, za 2 měsíce mu bude 9, takže mu je 9 prostě. Naučil se řídit od táty a jezdí autocross. Jo, to za druhý. Co? Jo, to 4 věci. No a přetáčí se jezdí prostě v té normální velké. Vím, že to... No právě. To skalí stromy. Už to vidíte, tak blbě je to kolem foťáku. Já nemůžu za to, co mám za foťák. Ještě do bránky. To je taky dobrý. Proč do bránky? Ještě tady nabůraj. Nabůraj. Co dělá? Co robí? On špatně zařadil. Je to jasný. Špatně si zařazený. Tady je věc. Nový rok. Není to ani den po něm. Už jedem? Tak se zařade. Jak zařadíš? Jo, vím, že to potom větší zábava. I to napere do stromků. Bezpečnostná vzdálenost je 1 centiák. No, kamera mi to zkreslila, musím vidět. Stromečky zase. Já se těším, až do nich nabourá, že jo. Já už jsem láhev. Takže to nějak vidíte, já mám úplně zmrzlou ruku. A mám ještě termosku. Nummer budkeska. Aha, táta svítí. Já se dívím, kdo to svítí, já svítí táta. Au. Nový rok. Vyjde to fakt to vyjde, to ho nepotřebuji. Za dlouho pojedeme my. Počkej, my pojedeme s tebou. Ty budeš řídit? Nechcem. Teď vím, že to budou petardy. Nesou stop. Já natáčet co dobu. Tak si. Já natáču. Tak natáč. Víte Mario. Taxi! Taxi! Jsi mám do bránky jel. O! To je jedno. To je jedno, běž. Běž. No to já vím. Ne, tady je baterka, já nevidím. Tady je baterka a já nevidím. Mám rozsvítit světlo, nebo to bude tak lepší? To je jedno, ty řídíš. To je jedno, že jo? Mám trošku nevypočítat. Já jsem trochu nevypočítala to, že si ty skrotím mnoho kvůli ty baterce, že jo? Počkej. Já, dobrý. Já taky. Dobrý, já v té ležím. Taky se můžem to, jo? Já vím, ty s to malým navořem. A teďka. No nedaj kamíky. To jak tam bylo ty spod? Fando, ty s málem nalite do stromečku. Já vím. Tak jako, stál to většinou nevím. Já tady Jako napředu ti fakt jako nejde. Napředu ti fakt jako nejde. Když si ten telefon tak přede. Ne, stromečky další. Já už vidím, jak se přetočíme do kamínku. A to je tady. Auto odlučený. Proč ten telefon tak třese, protože odřenej osvědčku auto.
Dobrý. Jo, to bylo dřevo. Jo, dřevo. Je to Já mám teď dřevo. se otačíme na tyhle stranu, je to prdel, že? No a tady mám baterku, takže já mám největší prdel, Tačko, že mi jo? to vůbec nevadí na jakou stranu, že? Pardon, kdybychom tady měli na té kapotě, Fandu, kdybychom měli na kapotě ohňostroj, tak to je větší prdel. No, cože? Na kapotě ohňostroj. Ano, na kapotě ještě. Skvělá. A to by tady střílela. Ne. Jo, to co ty jsme přijeli ty víško. Petardy. Jsme přijeli petardy, no to je dobrý. A jak to tam? Další na kosonu má být naklonněná, normálně. Jsme přijeli ty petardy. Jo. To je dobrý, přijeli jsme na ohňostroj náš. Jo, přijeli jsme ho. Natočit to fakt nemůžu, až potom stromečky. Vidíš, jak to teďka jde celý driftem? Ne, pomoc, zadek. To si zabočil špatně, že jo? Tak to už je. Ne, tačko. Top, tady jsou 2 auta. Tady jsem už taky jednou byl. Jo, jenže to je něco jiného než ty. No, tady to je teďka driftne, co? Víš? Ne! Jo, děláme to jako Mně ve to nejde Forze. teďka driftnout. Nejde, protože to není uježděný, víš? No, ale když Ve to... Forze to jde, na silnici. Jo. To je úplně nádherný. Jo, tam je ohňostroj. Ne, kámo, já tady zvuku jinou, kámo, takhle na Silvestra. Kámo, to by tady šlo ten... No to počkej. Od té tety, ta její máma, tak by tady řovala, proč jezdíme na Silvestra stromečky. Čo? Ty vole, to je ošivota na... Musí ho počkat, až bude s ním. Bude sranda. No to tak stát to nepojede, když bude s ním. Ne, kam já nepřítel. Ty jak to? Jsme to ubrzdili. No, Si děláš prdel. on tačka. Tak on to... Upadla baterka. Jdu zapnout. Dej ručku radši. Ona nám prostě vypadne baterka. Jo, teď vidíte úplný Zapojte tu baterku. Kurva, nám vypadla baterka. Tady vidíte žhot influencer, který žije s automechanikem a s milionářem. Jo, naskočila. Takhle vidíte, že ho s milionářem. Tačko, může to pak Niky zažít se mnou. Ještě jednou. Může to Niky zažít se mnou. To bude v pohodě. Proč je 1 hodina ráno, přitom je... Niky, To je špatně vyklíčeno. to může být Potom je Niky, 0,23. to může být i odpoledne jedna. Kámo, reálně jak nám mohla vypadnout baterka. Stromečky! Pomoc. Já se těším, až se otevřou dveře a já hodím totální držku. To se nemůže otevřít. Ty vole. No dobrý, já stejně narovnám na tu stranu, kam teď pojedem. Na stromečky. Když se ti to Ferda přetočí, musíš ubrat. Sklapnout plyn a jenom točit. Jo. Tam to je expert, že jo? Asi. Kámo, na Silvestra mít láhev v ruce, sedět vzadu v autě, který Farda to má normálně láhev, a kdyby se vám ožrala, nějak ožrala. Ne, já mám 20%. Dobrý, že se to nezrušilo, jo, potaž. Já jsem myslel, že už takhle Jo, to tam na ten orchestra. dobrý, já chci jít doprostřed a ono to nejde v tomto autě. Hele, tak pojď dopředu, Niky, jestli chceš. Na, Tak Ferda se sleze. no dobrý. Ty jde brácha, se aspoň napiju, a když si to tady vygrcám. Hele, Když teďka jedeš se mnou, tak zažiješ. pojdu, jo. Hele, s tátou to je větší peklo. Já jsem se nachlastal, že si to tady vygrcám kvůli tobě. Cože? Já jsem se nachlastal, no jsou láhy už. Už jsem neviděl, co? Jej. Fandovi se jde. Jej, teď u Fandy je větší místo a tady jsou samý věci. Už jedu, jo? Niky. Já tě ho potržím, Niky, ukáž to pití. Co, tady? No je. Ještě. Pití. Co to pití? Teďka je to hodně vážně. Jo, na. Plynu, pak na ty strapky, ne? Jo. Právě, už to nezvůjde, že můžeš jít do státu. Dobrý, Fandy je v pohodě.
že je to vyježděný. Tedy bys dal plný, já bych sem tady vletěla do dveří. Ještě přejď petardy. Ne, Niky, já to Ne, tohle nepřejď. On to táta přeje, ta proč ty ne, že jo? Dnes. Já tady ale fakt jako ležím doslova na dveřích. Jenom kvůli tomu, jak jedeme. Nemůžeme jezdit jenom 2 minuty. Snad, ježiši, nemůžeme. Já už vidím, jak nám vypadne baterka, když budeme driftit, tak rozhodl v driftu. Až nám to Normálně to nám není to vhodné pro děti. to vykoplo. Normálně na tohle video nám není to vhodné pro děti. No, ono mi to bude dát Kdyby se posej. streamovala, teďka streamoval tady. On to je špatně vidět. Ono je to úplně náhle vidět. I teď, jak natáčím, tak je to samý hrbol. Akor tohle světlo. To co je? To nezatáčí. To prostě za uklouzaný, že jo, jak let. To máš jak brusle, ale ty zatáčíš. Kámo, já prostě to nezatáčím, já. Buď rád, že vůbec to zatáčí nějak aspoň. Tady to vůbec nezatáčí. Buď rád, že vůbec jako nějak. Kámo. Co to je? To nezatáčí. Máš tady letnou. Máš málo plynu a hodně točí. Tak To bylo hezké. Že tady je i to, jako vidíš. Jako máš rozsvíceno v pokoji a máš určitě za Facebook, takže tam zase Ano. chcípne. Jo, tak teďka, tady. No a ještě nabourej do bazénu. Já až se budu koukat na tenhle záznam, tak ho smažu doslova. Kámo. Protože tady fakt jako není schopný člověk natáčet, takže jsem musel držák. Já jdu ven natočit, jo? Ok. Já ti dopředu nejdu. Počkej, já zkusím z Niky zacouvat. Ne, nebudeš couvat. Kdyby jsem měla mít držák, který Niky. dělá to tu. Co? Bacha. Necouvej moc, jo? Pomalu, ale. Tady. Máš obě dvě zrcátka. Dobrý, ještě můžeš. Já nevím ani, co děláš, proč couváš jako? Kde jsem se chtěl tohle? Jako tam. Do píči. Sorry lidi, ale já to neumím vypípat. Jo, počkej, já se zavedu sem. Zde se ti hodně bude blbě drift. Já vím, jestli to taky blbě driftí. No to proč to děláš? Já tady mám hunomes.sk, vůl. Ještě ne, já tady mám baterku, jo? Stromečky! Bobr! Tak ne, do stromečku, obrať se! Na druhou stranu ne. Ty píčo stromečky! Ne, nemáš dát plyn, jenom to toč. Už tam je sune. Jsem dával Milan plyn, vole, místo brzdy. Ale ani nebrzdí, jenom to toč, ti řekl táta. Jenom to máš prostě točit. Aspoň se to točil. Kurva, Já budu mít nakarbovaný. Já to budu mít nakarbovaný. jako jí v pohodě. Ty vole, už to tam radí skurvenou čtyřku tam mrtka, ty vole. Neviděl, kurva. Ani fakt Piča. rozsvícet nemůžu. Vyprcená, ty vole. Já vidím, jak si to Vole, tak jeď. stopnu. Kam jeď? Kurva, jeď, ty vole. Jeď. Jeď, ty. To už táta vidí určitou závad. Ty vole, jeď. Tak přijď. Tady. Nejdu za to. Ale pojď tam kurva. Tak jeď, ty smrder. Hej, nemus, prosím. Než, ty vole. Kámo, co to je? Nemus, prostě natáčím 11 nebo 15 minut a ten záznam je Ty fakt pičo. dlouhý, jo. Hej, tak teďka jsem se posral, kurva. Pardon, to vypadlo. nemus, prostě ti říkám do píči. Já šprdil. Ty vole, ještě. Tak to jdu říct tátovi. Co? Co To zase? musím říct tátovi, kurva. Co zase? To není možný. Co? Táta už to vidí. Já ti říkám, nemus prostě. Prosím, nemus prostě, ano, já to chci mít aspoň vhodný pro děti, přitom to vhodný pro děti nedám. Jestli si otevřu dveře, tak budu expert. Lidi, pro změnu jsem vepředu u pana řidiče. Já se těším, ty vole.
Tak už vím, že nevidíme, že nejsem vzadu. Je to hodně vidět, že tam není ta sedačka. Už se mi chce zgrcat, vole. No ty vole, tam viděl prase, kurva. Kde prase? Tam měl vidiny, kurva. On tam viděl prase. Ty jsi tam viděl divoký prase, nebo co? Já tam viděl takový ty tlustý prasata. Pane bože, kdyby se tady na zahradě vzalo prase. Koukám, víš, jak to tam je bílý město, přišla Tak ty jsi dobrý. Ty vole, tam leží prase zase, Kamo! tamhle třetí, tamhle 50. On má prostě vidím, já si. 50, a ty vole, tamhle teďka se nejlepší. No ty. Jako státo je to horší věc vepředu, no. No tak on zase to. Tak když má napál do kamenu. Ne, asi jo. Já se ti tak já vidím, jak jsi to tady pogrčem a ty se poseš, takže to napálíme. Kámo, když někde zvrací, mě se chce tak. Teď to budeme zvracet oba dva, jo? Ne, to se nebudu koukat. Kámo, dám tam nulu, dám rychle spojku, jakože... Nulu? Nulu? Spojku, ty. Já jsem ti rozuměla nulu a zmáčknu spojku. A proč nepřilej? Nula neexistuje. Existuje. Nula. Neutrál je nula. No, ale Proč nestřílej nikde? Počkej. protože asi... Oni by už stříleli půl hodiny a 3 minuty. Tam střílej. Střelce. Jo, je střelb a jo, je střelbka. Mě bolí. Co? Bolí noha. Já se ti nedivím, jak furt držíš ten plyn a mě bolí ruka a Ne, koleno. kámo, to nezvládnu. Tady poslední kolečko. A tady jako jízdu, no. No, vidíš. Já se koukám na ty petardy potom. Já chci vidět rozmázlý. Kámo, na to zastavte se. Proč? No, benzín offside. Na to furt natáčí, já už je střelba. Je to jedno, on teď nenatáčí, on teď jako chtěl zapnout kameru. To bylo. Nekipěkně jsem to celý vypnul. Já ale mám mezi nohama, jestli jsem vyrazila, tak se jako že pochčím. Kamera. Kameruje. Jak se leskne, ale celá ta podlaha úplně jako z těch světů. Kámo, Niky, ale pěkně driftím teď. Takže tě bolí noha. Počkej, já něco zkusím. Hej, já se těším, až vypadne Niky, baterka, ty uděláš ten nejlepší Já něco moment. zkusím. To vyjde teda. A pojď, jenom driftem, jenom plyn. Aha, že to, jau. Co to bylo, kurva? Kurva, mě to driftí samo do pytle. Jo, já Do jsem se pytlačky. bouchla. Já jsem dobrý, já se tím, že jsem nedostal se tím knokotku, tak jsem se bouchla do toho dolu. Zkouši to driftem jenom. Aspoň jedno kolečko. Tady mi to tady by to šlo driftem. Ježíš, že to skáče, no. No, přetočka. Malá přetočka. Tam taky. Máš tam dvojku? Jako a na dvojce jedeš 20 kilometrů za hodinu. No to já vím, to dáš i na jedničce. Ještě bude... Na jedničce, v pohodě dáš 20. Víš, co ti říká táta? Nedávej plyn. Nech to zatáčet. Ale ono, když se to přetočí, ono to samo dá plyn. To nevíš, že to samo dá plyn. Já to vůbec nešuká. Co? Jedeš? Hej lidi, ona řekla, že to vůbec nešuká. Drž. Kámo, já jsem ti řekla, nebuď prostej. Táta zase kameruje. Dobrý, táta Ty to se, kameroval. už tady to budu brát a drift. Jestli napálíme do těch kamenů, tak já ti normálně ti dám úplný Ale já hluk. myslím ne jako touhle stranu. To jsem ráda, že ne touto stranu, že ty jsi dobrý. Natáčím levou rukou, takže nemám o nicí opřenu. Moje piči nepřežije dneska. Ono moje fotka dneska nepřežije. Dobře. Už jsem to koukám zora. OK, natáčím pravou rukou.
zkusím tu ruku jen udržet na místě. Tak to neudělám, protože už teď se mi klepe. Ty vole, do fotra to dáš. Kámo. Jo. Já pomalu do fotra. To lepší máš tam volant v pokoji. A jsme přetočeni. Měl jsem o to hetka. Já má dneska jsem spadla jenom kvůli tomu, že jsem přepl v koloně, já nevím proč. Ale bez strany před čongem jsem měla Adámka, vole, ještě v náruči. Ty vole. Tam hodně. Kde jsou kameny lidi? On má tady ten malý expert, který mu bude 9 za 2 měsíce. Co to meleš? Jo, říkal si za 2 měsíce. Za jeden. Ale, no takže ti je 9. No. Je ti 9 prostě, no. Ne, asi. Není. Ty vole, to by teprve bude 10. Cože? Já si to... Kurva, to